Ahoj, vítejte u dnešního vlogu, Ahoj. Já jsem Kiki. Já jsem Ines a teď jsme na Rytířské ulici. A tady je Replay. Jdem do Replay? Jo, teď je ta nová kolekce. A jo, ale my už jsme si něco koupili. To A je jo, moc. vlastně. Ahoj, Luci. Ahoj. Ahoj holky, vám to sluší. Díky. Cause every time I read your message, I wish I wasn't one of your exes. No, I'm the fool. Since you've been gone, been dancing on my own. This boy's up in my zone, but they can't turn me on. Cause baby, you're the only one I'm Teďko budeme vybírat outfity pro kluky. Který se nám nejvíc líbí. Jdeme. Mně se hrozně líbí ta košile, protože teď jsou hodně i takovýhle proužky a mám hrozně ráda takovouhle chaky barvu. Chaky, kaky. Jak se to Kaky. říká? Kaky. Jo, kaky. Kaky barvu. Pardon. A teď mě se strašně líbí ty boty. Jsou takový jakože originální. A takový erko, je to modrý, jako Replay prostě chápete? V poslední dobou se mi hrozně líbí červená barva a k tomu si myslím, že se to hodí. A já určitě. Hned jak jsem přišla do tohohle obchodu, tak jsem si řekla, ty tepláky jsou boží, já naprosto miluju tepláky. To je strašně pohodlný a u mě je dobrý, že já miluju pohodlnost. Takže prostě miluju tepláky. A jsou takový černý, tady je napis Replay a jsou takový, je taková červená čárka, nebo se to řekne. A takhle okolo taky bílý. Je to strašně hezký. A je to pohodlný, takže z vás, kdo má rád pohodlnost, tak si to určitě kupte. Mně se hrozně líbí tady ty džíny a já hrozně ráda nosím džíny a myslím si, že k tomuhle outfitu se hodí. A ta čepka je taky dobrá těm teplákům. Takže když je třeba zima, tak si vezmu ty tepláky, kdybych byla kluk teda, tak si vezmu ty tepláky a tu čepku. Nebo to jsou strašně hezký, líbí se mi ta kaky barva a i s tou žlutou je to takový hezký. I ta bunda je červená a v tom takovýhle tričko. To tričko je takovýhle s napisem Replay, to červený a potom máte ještě takový malý nápis, což je na to napsaný Superior Standard, to je černý a je takový bílý s dlouhým rukávem a ještě na to takovouhle bundičku, protože teď začíná, že jo, podzim a zima. Takže, a co ty, Lucko, pojď za náma. Takže já bych šla určitě do téhle čepice, protože ta vás v zimě rozhodně zahřeje. A teď si vybereme věci z nové kolekce Pro holky. Tahle botička je strašně krásná, má tam spoustu detailů. Takový červený a modrý. Máte tam takové erko jako Replay, je to fakt hezký. Není to taková čepička, ale je to taková jakože čelenka, dáte si to na uši, nevím, jestli to není moje číslo, ale takhle si to prostě dáte na uši a takhle máte jakože místo čepičky. Mně to nesluší, ale ten dom má krásnou hlavičku, tak si to určitě kupte. Mně se líbí tady ta mikina, která je tedy delší a mají i v béžové barvě, ale mně se hrozně líbí v černé. Jak vidíte, mám to i na sobě, protože ty kalhoty, jak jsem je viděla, tak jsem prostě si je hned. A i Kikině se strašně líbí, že jo? Prostě líbí ty kalhoty. Mně se hrozně líbí tyhle ty boty. Jsou takový do béžové barvy a hrozně se hodí k té mikině a myslím si, že jsou hezké. Ten svetr se mi strašně líbí, je taková tmavší modrá barvička a má takovýhle volánky a je tam napsaný Replay. Mně se hrozně líbí tyhle džíny, jsou to touch, protože většina lidí nemá rádu džíny, protože se Jako já. škrtí a tak, jako Ines. Ale tyhle ty jsou hodně natahující a proto se jim říká touch. Určitě si to koupím, jako i hned, já jsem si to ještě nekoupila, protože jsem si to ještě tady viděla, ale určitě si to hned koupím. To je taková bunda s takovýmhle kožíškem
a je tam napsaný Sugar. A jak víte, já miluji BTS a jeden z nich se jmenuje Suga, takže si to i hned koupím. To je nádherný. 'Cause the grass is greener under me. A doplňky lazivu nesmějí chybět. I know. A teď si vyberu Lucka. Já si vyberu úplně všechno a nejvíc vás, vy jste takový zlatíčka. A teď budeme rozbalovat věci z nové kolekce. Jo, tak začni. Jako první tady mám tričko, takový červený. A je to klučičí tričko. Asi bude klučičí. Je to klučičí tričko. Ano. A je takový hezký. Tam nápis Replay. Super your standard. Balám to z krvice. Ano, já asi čím začnu, bude taky něco klučičího a to bude midinka. Ta barvička je taková ta fialová. Moje mamka mi vždycky říká, že nesnáší tuhle tu barvu, já ji miluju. Já mám ráda kaky, takovou tu žlutou a tansta. A je to klučičí midinka a takováhle tygra. Ano, a takhle s kapucou a vzadu má tam napsanýho. To je taková ta, jestli mi to jako stáhne. A má tam napsaný Kai, nebo Sál, nebo něco. Ale jako, kdybych byla kluk, tak bych si teda koupila. Co dál? Mám tady něco pro ty menší, jako pro ty ne úplně miminka, ale Když třeba jako 2 roky, takhle. třeba na 2 roky nebo tak tady mám takovouhle bundičku, tady má zase ten pruh a je to modrá s tmavě modrou a já mám hrozně modrou rád. Za mě moc hezká. A teď já taky asi něco vezmu pro miminka, takový nastavený. Holčičí. Ta je strašně hezká. Lucko, pojď sem. Ukaž tvoje šaty. Takovýhle šatičky má kytička. A je to stejná bundička. Takže když máte takovýhle šatičky, tak to můj takovouhle bundičku. A je taková roztomilá. A nebojte, není to jenom pro miminka. Tady je ještě pro nás. Strašně roztomilá. Pak tady mám takovouhle holčičí čepici. To je ta s tou bambulkou, ona je strašně roztomilá. Strašně to dává chlupy. Ale je hezká. Jo. Má tam zase červenou, červená je teď hodně in. Takže doporučuji. A jo, je hezká. Je pěkná. A já taky asi vezmu čepičku pro holčičky. Myslím, že tohle je taková, já tomu říkám, A to je hezká. jo, taková ovečka. Tam, já si totiž prasátko k Vánocům, anebo kozu, anebo ovečku. Ale nejvíc si prasátko. Když to máš prasátko, ne. To dám prasátku, ne. A je to testa jakože taková strašně roztomilá. A takhle vevnitř, jakože fakt, ano, a je to takový teplý. Že neštípe. Ano, fakt, že to by fakt štípalo. A tady jsou chytrý, jako. Pak tady mám takovýhle tričko, to se mi hrozně líbí. Já mám To mám. takovýhle svetr. Takové tričko já mám. Fakt? Ano, a je hrozně hezké. Hrozně se mi líbí, jak tady jsou takové ty pruhy. Fakt se mi to hrozně moc líbí, to tričko. A je To je i fakt šedivým a Je. jsou i mikiny tady. To mikina, vidíte, to šíří mikina. A já teda asi dál půjdu s mikinkou pro holky. Ty máš teď na sobě, Ano. to fancy. A je strašně dobrá. Když se kouknete, ty ta textura, Jak se to řekne textura? tak je to taková... hrozně příjemné. A je to takový, já nevím, jak se to řekne, takováhle prostě Semiš. látka, semiš. A je to, jako to je taky docela teď in. Jo, jsou i boty semišový. Aha, tady jsou. A ještě jsou mikiny. Jo. Jakože růžový, rose gold, to je naše, fakt, když vidíte naši tapetu, tak to je rose gold. Tapetu, naše logo. Aha, pardon, naše logo, tak je to rose gold. Naše oblíbená barva.
Nebo aspoň třetí. Ne, teda druhá nějak. Mám nejoblíbenější barva je zelená. Tyrkysová. A je to, má tam ještě nápis Fancy, kde je jako takový tyrkysový, že jo, to tvoje nejoblíbenější barva. A je to se třpitkama. Teď tady mám boty. Asi nevím, jaký budou. Co hezký. To je taková stříbrná. A na to A je rose taková gold. růžová. Rose gold. No spíš růžová. Takhle se třpitková je hrozně hezký. Tady je napsaný ten nápis. Replay. In love. Je taky, no. Strašně jsou hezký. Já si kouknu na tyhle boty tady. Ty boty jsou skvostný. Ty jsou hezký. A je takový chlupaťoušky, růžová, bílá, černá. A šedivá. podrážku. Jo. Podrážka je napsaný, na té podrážce je napsaný In Love. Jsou boty, ty nové kolekci. A je taková novinka, že skoro na všech botách je napsaný In Love. Na každý podrážce, když se tady třeba koukneme na tuhle botičku, tak tady je taky In Love. Tady je taky In Love. Prostě ta nová kolekce, ty botičky mají A všechny jsou napsané. strašně hezký. Jsou fakt nádherný. A pak tady mám strašně hezký džíny pro miminka. Hej, Jsou hrozně hezký. Oni jsou maličký. A tady mají takhle pruh, mají teda Já si černo-růžový, ale je hrozně hezký. Je to hrozně roztomilý. napište nám do komentářů, jestli máte mladší sourozence. Botičky. Pojďte. Vidíte to jako běh? 3, 2, My to neuvidíme, my to vidíme. Jaký tam jsou boty? Jsou zelený! Taky takový je tvoje prdělácká. oblíbená barva. Jo. To je ta fakt krásná zelená. Taková svítivá. Ano. A já mám spíš, já mám radši jako naturálně, nemám ráda svítivou. A krásné tričky, jsou strašně krásné. A jsou pro kluky určitě. Ano. Máš ještě něco? Ještě mám tady poslední věc. A to, tuhle nádhernou čepici. Je růžová. Jako já mám růžovou docela ráda. Ale je to úplně božská. Má tady zase napsáno černě replay. A jsou tam třpitky. A je jako fakt hezká a na zimu prostě se čepice hodí. A teď poslední věc, co je u mě. Tak jo, teď to je pytlíček, jdeme. To je strašně cute. To je strašně cute. Taková ovečka. Co je napsáno? To je napsaný Replay Destroyed Sport. A to je všecko. Že určitě běžte na náš Instagram Kiki a dnes profil, máte to tady. A dejte nám follow a like. A taky na tenhle channel nám taky dejte like a follow. Nebo odebírejte nás. Tak jo. Takže z dnešního dne by to bylo úplně všechno. A my jdeme do Hemlísu! Jo, jdeme.